Jana Nováková je tak hodná, že mi půjčuje Samita XC4 SM na vyzkoušení. S Honzou Kotorou vyrazíme na Ranou, kde se točí variábl. Ve 12 hodin jde stoupák, ale bohužel ještě nejsme na chystání. Pak startují dva piloti, ale nezachytí se. Při dalším stoupáku do toho jde Honza jako první, dva piloti za ním a pak i já. Základnu se mi bohužel nepodaří dotočit, vypadávám asi v 17 stech a vydávám se za Honzou, který zdá se stoupá. Pak vidím chmurku, kde se to pěkně vaří, tak letím k ní, ale nic pod ní nenajdu. Podle znaků na zemi, dorané pole, silnice, vesnice, taky nic nenajdu. Po krátkém boji nad zalesněným vrškem přistávám. Se Samitem se mi letělo dobře. Start, středění, let na speedu, jen přistání se mi moc nepovedlo. Nedokázal jsem se rozhodnout, odkud fouká vítr a pak už mi skoro došlo místo. Na Rané je to zdechlé a asi 10 pilotů čeká na nějaký závan. V levé části startu jeden přichází, jeden Němec zvedá křídlo nad hlavu a chystá se startovat. V tom se mu křídlo začne točit, zvedne ho to a flákne to s ním proti kopci. Čertík. Já jsem od něj daleko, ale podle lidí, co mu přiběhli na pomoc, má prasklou helmu a zlomenou klíční kost. Když pak přijde další závan, tak si všichni spíš dávají křídla do květáků, než by do toho chtěli startovat. Mě to odnese stopovací ceduly. Je polaminovaná a uprostřed přehnutá, takže ve vzduchu krásně mává kříly. Škardé jazyky tvrdí, že lítá líp než já. Když konečně přijde něco normálního a první chrout se chytá ve stoupáku, startuje i Honza a taky se chytá. Já jsem si hloupě stoupil za jinou pilotku, která taky startuje, ale když se dostanu na řadu, tak už tomu nevěřím. Čekám další hodinu a už nic nedoufám. Když to konečně zase trochu foukne, tak odstartuji, trochu se vyzvedám, ale žádný dobrý stoupák to není, tak jen letím za kopec, kde mám zaparkováno. To v dnešním vánku žádné velké rotory nebudou, tak to považuji za bezpečné. Nad přistávačkou to ale přece jen trochu drncá, tak letím radši až na vzorné pole, kde jednak už turbulence nebude a jednak by tam třeba mohl být nějaký stoupák, ale není. Honzu napadá, že bychom si večer ještě mohli posvahovat na čerťáku. Jeho přelet skončil na půl cesty tam, takže ho cestou nabírám a jedeme. Má foukat a taky fouká 2 metry za sekundu a rychlé vyhnití vidím celkem reálně, proto se do startu moc nehrnu. Kája Filip balí a jede domů, co mi to jen připomíná. Pak ale přeci jen startuji a hned po odlepení mě to zvedne, jak jsem na čerťáku zvyklý. Po chvíli mi je jasné, že to i s takhle slabým větrem skvěle půjde. Honza, který čekal, jestli vyhniju, že by mě nabral a jeli bychom domů, se rychle přidává. Hned po startu koukám, co to mám před sebou ze skřížené šňůry. Před startem si Honza všiml, že mám rozepnutý speed, tak jsem si ho bezmyšlenkovitě zapl. Pravý speed už se mi na Samitu několikrát rozepl, tak tomu nevěnuji pozornost. Ale tentokrát je rozepnutý i ten druhý, tak ho taky zapínám. Jenže se mi zapnul naopak. Speed je pořád aktivní, ale naštěstí asi jen na 5%. Za letu přemýšlím, jestli mám jít přistát nahoře nebo dole, ale ani jedna možnost se mi moc nelíbí. Nahoře jsou turbulence, dole málo místa, ani jedno bych s trochou speedu zažít nechtěl. Rozhoduji se pro rozpojení, ale samozřejmě s rizikem, že když se mi podaří rozpojit jen jednu stranu, tak poletím z části speedu na té druhé. Říkám si, že to přenesení váhy vykompenzuji, obě ruce budu mít zabrané rozpojováním druhého speedu. Dávám se do práce a jde to pěkně blbě. Speed je zatížený, takže ho potřeba nejdřív rukou stáhnout ještě víc a pak jde teprve s očky manipulovat. Za minutu je ven jedna strana, za další dvě druhá a mě se docela olevuje. Po nějaké době mě začnou sedovět roupy, ale na ostřeším půjčeném křídle nechci dělat žádné kraviny. Zkusím jen nácvik wing overu bez brzd a jde to na Samitu líp.
už zkouším jen uši a klapance. Uši jdou snadno, jen se musí po vypuštění vyklepnout. Půlklapy bez speedu jsou taky v pohodě. Frontstyle vyvolává nepoznaný pocit. Křídlo spadne dozadu a já jsem najednou bez opory, až dostanu křeč do lítka, jak se snažím nějakou oporu najít. Ale kromě neobvyklého pocitu se křídlo chová hezky. Stačí dát ruce nahoru a za chvíli letí normálně. Půlklap na speedu je jiná písnička. Nejdřív ho omylem udělám bez vypuštění speedu a to mi přijde celkem v klidu. Když ale speed po klapnutí pustím, tak se dostanu do celkem nepříjemných figur. Kájo, my ještě lítáme, pořád jsme ve vzduchu. Přistání v pohodě.